když tvoří, tak jak se mu to dařilo v první 3 kola proti Alexu Pereirovi. Je pravda, že z minulosti skutečně, když naopak na něj někdo tlačil, tak ho dokázal porazit. Třeba Edge velkové loktem upletovat. Myslím, že bude muset dávat pozor na ty nízké kopy na nohy. Teď mi dokázal vyřídit Jamal Hilla. Při poslední zápase v Blaku. Oba dva mají vlastně společné poslední soupeře. Oba dva právě s Alexem Pereirou a oba dva v poslední zápase porazili Jamal Hilla. Dokázal v tom posledním zápase zlepšení, kdy už dokázal zapracovat i na té obraně. Dokázal si uhnout před kterém vlastně téměř skopíroval to ukončení, které převedl Alex Pereira a Jamal Hillovi. V podstatě stejnou kombinací ho porazil Jirka. Si uhl a před rukou trefil pravým krosem a pravým hákem. No, úvodní testování s obou stran. Když to obrácený gardu a vidíme to, v čem je Clarentry nebezpečný, v těch ostrých startech, v dynamických, tvrdých kombinacích. Dal kontr právě na ten vnitřní loky Jiřího Procházky. Musí dávat pozor na tyto ostré výpady Clarentryho. No, protože rozpohybovat ten souboj. Takže ten svůj organizovaný chaos a nechat Clarentryho pracovat. Z jedné věci asi teďka musí mít obavy, protože když šel Clarentry po takedownu, vlastně ve své dosavadní kariéře Clarentry nedal ani jeden. Taká vzácná statistika, že má 0 takedownů. A pozor, ta zadní trefila. A my víme, že Jirka občas potřebuje nastartovat tím, že inkasuje. Jen toho nesmí být moc. Jsme se o tom několikrát přesvědčili. Nebezpečná levá. Clarentryho, to si musí Jirka podívat. Slyšíme tam jeho roky. Křičet dá ruku nahoru, ale my víme, že Jirka ten svůj nepříliš často poslouchá. Taková za námi. Většina. Ty kopy na nohu, který jsme mluvili. By mohli potenciálně vzít pohyb Jirkovi Procházkovi, což by měla být ta jeho hlavní zbraň proti Clarentrymu. Tohle odkouzleno. Věřím, že to není následek toho kalfkiku. Spodej kontr Clarentryho. Taká skočená koleno. Moc čeká ten Jirka, ale je to možná to, co on potřebuje, se nahecovat, inkasovat ty údery. Aby začal opravdu bojovat. Přesně tak se to najevo Clarentrymu, že do toho půjde. On ho tam trefil na týka, dobrá kombinace. Teď se to dá. Nepřijde úplně stabilní na nohu. Myslím, že to byl úmysl, ale to nebylo následek těch nízkých kopů. Už Jiří Procházka zažil. Jsem do toho úvodního kola. Přece on tady má také fanoušky. Clarentry ukazuje, který nebezpečným a tvrdým bojovníkem. Takže každý z jeho úderů a kopů smrdí knockoutem. Hnedka přijde Dobrá kombinace Clarentryho. příliš líný v těch úderech. Kdyby tam do toho nedával to plné
nasazení. Byl za námi. Každopádně na první kolo asi půjde pro Rantujo. Čeká natrefovalo přesnější a tvrdší body. A Jirka se potřebuje zpamatovat do druhého kola. Nakopnout. All day. Stop chasing the head so good with the hook. Remember, touch him with the chest. The first one's just to get him to move. His head moves up every fucking punch. Then you can come over the top. Catch your breath. Beautiful. When you throw the kicks to legs, you can damage his legs by using those hands first. Ale to jenom z kopu na to přišlo, že Procházka na to zareagoval právě tím pohybem. Tam možná něco se i stalo. To je hodně zbarvené. No, tak věříme, že Jirka do druhého kola půjde s větší intenzitou a větším nasazením, protože to první kolo se nevyvíjelo vůbec dobře. Začal hodně zostra na začátku druhého kola, chtěl překvapit Procházku. Otočka! To otočky, který trefil. Specialita Jiřího Procházky. A to bylo ražavý, ale Rautry znovu otřásl českým bojovníkem. Musel být trošku aktivnější a rychlejší v těch kombinacích. Tam varování druhou Jirky. Ale Jirka potřeba být aktivnější, nečekat tolik na Rantuju, který je rychlý, dynamický v těch kombinacích. Aby zasáhl. Souboj těch předních rukou. Máme tu přední ruku hodně blízko u sebe vzhledem k těm zrcadlovým gardům. Zásadní Jirky, ale bohužel vykasovali pravý háček ze sidestepu od Rantrio. Dobrá rada Martina Karajvarová, aby utočili na tělo. Tohle Jirka potřebuje, rozpohybovat to, začít trefovat. Být třeba jedničky, ale trefovat Rantrio. Nenechal udělat jeho hru. Ale dneska se v týče zápasu a aby toho potřeboval víc trefit. Stále velmi dobře koncentrovaný, trefil se. Přesnější. Chtěl je opět. Teďka ukazuje, už má lepší reakce než ten první kole, dokáže si uhnout před těmi údery. No ale začít tlačit, dostřelit, začít trefovat. Jirka se rozhoduje ten zápas. Skvělý kop. Nečekal na to jít, ale bylo to hodně nakrátko.
mu prochází. A trefil Jirka. Dobrá levá. Máme to druhého kola. Ale tohle kolo bohužel utíká. Musel překvapit, že překvapený Mexikem, ale Roundtree byl pozorný. 15 vteřin do konce druhého kola. Jirka musí něco vymyslet. Rozje nějakou kombinaci. Se tlačí do Roundtree, konečně 15 vteřin do konce. Druhého kola. Dopadný 10. 10 na žavit. Roundtree zkusil Mexikem překvapit. Jirka naštěstí podobný. Jdeme třetí kolo a to potřeba rozjet. No, ale ve třetím kole potřebuje ukončit. První dvě kola jsou pro Roundtreeho. A ve třetím kole potřebuje Jirka rozjet peklo a Breathe, Khalil. Roundtreeho sestřelit. Deep breath, deep breath, deep breath. All right, deep breath. Last round. I got 5 minutes for me? Listen, you can control by that check jab. Every time you throw a check jab, he's moving on. So every time he tries to pressure and you throw a counter, he stops. Okay? 3 punches will get us there. I want one to the head, his head's gonna move. Back to the body, finish on the back yourself. Okay? Well, here's your water. Take a drink. Take a drink. Take a drink. Last fucking round here. Last round. 5 minutes. He's gonna come out hard. Okay? Every time I like that pivot to those counter twos to get back to position. Last round. Here we go. Here we go. Last round. Slyšeli jsme pokyn Johna Wooda, trenéra Sanity MMA, aby začal jabem, přidal zadní úder na spodek a potom to zavřel úderem na hlavu. Tak věříme, že tahle kombinace Jirku nechytá. Jdeme do posledního kola tohoto zápasu. A Jirka si jistě vědomý toho, že potřebuje zápas ukončit. Že na body už nevyhraje. Potřebuje rozjet ten velký chaos. Ale se nesmí naběhnout na nějaký den. Kasoval tam levý háček. Když jsem počkal na to naskočené kolo a znovu se trefil. Možná to Roundtree, který tlačí. Jirka jako by se nemohl dostat do hry. Hodně naznačování ze strany Jirky, hodně pohybu, ale málo útoku. A to se trefilo, ale teď potřebuje jít. Teď potřebuje tam něco zkusit. To je něco, co může Roundtreeho rozhodit. Jirka cítí, že dokáže trefit. No přesně ten chaos, který potřeboval, i za cenu toho, že by také něco schytal. Jirka potřebuje tohle, potřebuje tlačit, potřebuje trefovat. Tu válku a už nevidí. Hlava nehlava, je to babám pro něj. A pozor, podkresl v kole na bouderu. Trefil krásnou kombinaci. Roundtree před ním stál. A tohle teď obrovská šance pro Jiře Procházku. Ale Jirka trefuje a pravý oko má Roundtree rozhodit, to je víc. Teď je to vidět na Roundtreeho, jak už nechce moc bojovat a má zpátečku a tohle je přesně ta šance pro Procházku. Tohle už v minulosti zažil. Další tým od Procházky. To musí Jirka využít, teďka musí trefovat, Jirka musí rozhodit nějakou kombinaci. Roundtree se tam otáčí. Tohle je velká šance pro Jirku Procházku, jak to celé otočit. Vidíme, že Roundtree už se láme v té hlavě, že nemůže. Ale ne, teďka to nepotřebuje svazovat, Jirka. Přesně tak, teď to potřebujeme dodělat. Jirka potřebuje trefovat. Co to stojí? To je kolo, ještě v klíči. Roundtree už nemůže. 2,5 minuty do konce. Roundtree to svazuje, potřebuje se zachránit, to je vidět. Procházka nastupuje a nemá tam hlavu.
Dal tam hlavu jenom týmu. A ten už nemá sílu, ale taky. Nazval trefit to tak. Jde o loptu až na sobou stranu. Extrémně vyčerpávající 3 minuty otočka. 2 minuty do konce zápasu. Pojď, Jirko. To je šílenost. To je kombinace! To není možný. On potřeboval do toho fitba